Ahoj vážení přátelé, vítejte zpět na Ekofarmě. Máme pátou epizodu, kde jsme posledně ve čtvrtém díle nalisovali siláž, jsme dělali z balíku a dělali jsme vlastně balíky. Sekali jsme celou louku a já jsem si ještě dal za vděk posekat tu louku tam nahoře. Což jsem udělal je 6 hodin aktuálně, což je dobrý čas. To stihneme ještě vlastně první den v Ellengradu. Stihneme spoustu věcí, jak zasazení stromků, tak vlastně balíky a budeme mít i krásnou souvislost a postupnost vlastně co se týče toho průzkumu, který tu máme, takovýho malinkýho průzkumu, že si ty balíky nechám průběžně venku i tu trávu, senu a budeme postupně vidět, co ten season mod udělá. Takže je furt stále srpen, je první den, kdy začínáme hru, já jsem teda v podstatě hned za jeden den udělal celou louku, jsem posekal, obrátil, nabalíkoval. Dneska nás čeká příjemný bonus, protože epizody letí a vy to sledujete, což úplně koukám, že i třetí epizoda má furt i do shlídnutí, takže za to veliké díky patří vám. A já teda pokračuju, dneska budeme spolu za odměnu, že to takhle hezky sledujete, tak budeme balíkovat, což nám zabere celý zbytek dne, nebo respektive srpna, budeme tomu říkat teda měsíce, ne den, ale zkusím si navyknout na to, že to jsou měsíce. No a dneska to budeme pouze a jenom odvážet, takže počítám, že budeme na luce, protože tam je takový kvantum balíků, že jsem si to zase na sebe ušil asi velký bič, asi jsem to trošku přehnal. Čím bychom měli začít teda? Určitě půjdem pro to, já mám jenom 6000, co se týče ještě té tý distribuce, tak něco mi přibývá, protože jsem měl 5000, nevím, 500, a tak nějak, jak jsem balíkoval celý den, tak průběžně mi tam něco, takže předpokládám, že to je z té distribuce těch prken a potom o půlnoci se tam hodí celkový sčot potom, kolik jsem za ty prkna eventuálně dostal. Ale já ho dneska v plánu viděl na tom zeleným zlatu a lásenu, protože tam je fakt hodně balíků a něco to hodí. No ale přeprava balíků už je jasná, to jsem přemýšlel, já budu muset si něco půjčit. Nechci si už brát půjčku, to jsem řekl, že tak nějak zatím něco si šetřím na ty vinice, z jara chci totiž mít vinice. To znamená, že já nechci úplně půjčku vyplýtovat hned tady, takže potřebuji spíš něco trošku vydělat a půjčku si neberu. To znamená, já si teda vypůjčím tady ty základní věci. Já jsem, no nejradši bych to bral automaticky, no za 50, tak, ale hold, první sezónu je trošku to těžký bez peněz, tak si to normálně takhle pronajmeme, je to malinko dřina, no ale nedá se svítit, já si mám takhle hezky barvy rávku tady ty, já už jsem na to trošku koukal a design si dám tenhle na ty, no kolik to je pronájem, za 1100 si to pronajmu, mám to tam, já to pak asi vrátím eventuálně, protože nepřepokládám, že bych to používal, nad tímhle jsem koukal, ale tohle jsem ještě asi ani nepoužíval, teď přemýšlím, to se dává za to, jak to viděl takhle, že to mývají za traktorem zezadu, že jo? A na tom jsou tak, já to zkusím. Prodat to můžu vždycky. A myslím si, že budu potřebovat něco, nebudu to nakládat prostě po jednom, ale na to asi budu potřebovat čelní nakladač, ne? Už jsme zase u toho. Čelní nakladač. Budu ho na to potřebovat? Ježiši krste, to jsou ceny, jaj. To jsou ceny. No ne, půjčku si prostě brát nebudu, tak ještě tohle vracet, tohle si budu muset stejně koupit. Sakrvle, kolik máme tu půjčku? Půjčku si brát nebudu, kolik máme tu půjčku? Ukládání obsahu, jaj. A takhle to nestihnu do večera. Chtěl jsem to stihnout do večera, a máme stromy zasazený, takže vlastně budeme mít i přehled, ale půjčit si. No, 310, tak 320. On už mě to moc nenechá, kolik mě to schválně nechá, jen tak jako takhle pro efekt, kolik tu ta půjčka na začátku takhle je. A já jsem si tak 500-600 tisíc, ono. No, 500 tisíc, ty bro, to je, to už opravdu si nechci brát, já potřebuji si nechat, ten stroj na ty vinice stojí. No ty brňo, já bych takhle 315, zůstatek je 8. To by mohlo stačit, půjčit si, to jsem si v podstatě, ne, takhle jsem chtěl, tak. Tak, 8 tisíc, to znamená, že já to teda zkusím. Doufám, že to bude fungovat. Čelní nakladač bezpečně. Nevím, který teda, ale zkusím, dáme Q3, M4, Q5, jsou silnější, chápu. Tak já zkusím tenhle. Kombinace, no což to. Zkusím tenhle. Co to dá, tak ten si teda koupím. A ještě mi zbyde. No nepotřebuji, aby mi zbylo, já tady potřebuji tady to zkusit totiž výtečně, no a se stala připravena, můžeme jít na to. Tady teda, ale tak hej, no musím se s tím naučit, já to nemůžu nakládat po jednom, musím aspoň po dvou, to bych se opravdu z toho zbláznil, akorát přemýšlím, že to, kde to nějak sladí ty tyče, či, dá se, nic, nevadí, jedeme, vyrážíme na tu louku, takže dáme balíku, vidíte sami, to jako, pěkný pohled, to by to určitě bude chtít nějakou fotečku zvětšněnou či miniaturku.
A je fakt, že bych si to mohl složit, abych ten provoz tady moc nedráždil. Tak, já už jsem tady, podívejte na tu nádheru, já teď přemýšlím, kde to zapíchnu, to chci asi na rovině. Protože tady je tolik balíků a to jsem to ještě celý nestih zámle, ještě nahoře furt mám balíkovač nechaný a tady balíky ještě furt se budou balíkovat. Já mám taky strach z toho deště, nevím jak to tady bude fungovat, toho se trošku bojím. Já bych to tady takhle nechal, ale tady je takových balíků, že tady máme co dělat ještě hodně dlouho. Tak já odpojím toto, tak. No a teď si vyzkouším tohle. Možná přemýšlím, že první pasáž nejdřív si vystříhnu, aby to nepadalo tak, že to neumím. Ale tohle budu nakládat teda ještě vela dlouho dneska. Ale myslím si, že by to něco mohlo hodit, já to nepočítal, tady to musím zabalit, to budu dělat třeba večer ještě. Myslel jsem, že to stihnu dneska všechno, ale asi těžko, ale chci odvíct všechny ty balíky a tady chci hlavně vyzkoušet, jak se to se teda normálně napichává, že jo. No, asi žádnej. Ne, taky ne, tak počkej. Nenaložím ani jednu stranu, ani druhou, prostě bez šance úplně. S tím dělat, co chci, jak chci, kam chci, prostě ne. Zvlášť, když to složím, bych ho dal jako takhle. To jedině, ale to nepředpokládám, že usnadňuje. What? Takhle jedině, jako, ale to se mi moc praktický nezdá, teda za mě, jako já nevím, no. Já to takhle zkoušám, ale tohle z toho jako není úplně můj styl, jestli to teda takhle funguje, já nevím. S tím tady chvíli boju, ale nezdá se mi, že by to takhle. Ale jako jiná možnost není v podstatě, jo, než takhle. Ale teď to jde, předtím mi to nešlo, teď to jde. Tak na dva balíky. Ne, já teď, počkej, když to takhle složím, co se bude dít? Šup. Aha, takhle možná, ne, se to dělá, aha. A teď se to normálně vyklopí zde. Takhle nějakým zázračným způsobem. Teda to bych já možná furt přemýšlím, že si dojdu pro výdle. Protože takhle já to asi... A když nevíš, jak to funguje, tak prostě těžko. Těžko ti to půjde dobře a hlavně ty balíky mi takhle. Já nevím, no asi by to šlo, je to po dvou, ale a jako upřímně se přiznávám, že asi vidlema se budu cítit trošku lépe. Prodat nechci, já bych si to třeba nechal na památku jako memento, abych už si to někdy... Za kolik? Zůstatek hodnota, 1800 pro... 400 se prodělal jenom za zkoušku. No. Za hloupost se platí, to je voda jak živa. To znamená, takže čelní nakladače a nástroje smykl, příslušenství k čelním nakladačům. Tak, a tady máme co? Kleště na zabalené balíky, paletové vidle na balíky, to už zkoušet radši asi nebudu. Ukáž? No to je furt to samý, to vemeš takhle. To se mi jako nezdá dobré. Klasické vidle, to je tenhle. A? Nebo tady? No to jsou zase na hranatý, ne? To se dává na sebe. Jaj, tady je z techniky. Co je tohle? Velký zavazadel? Přepravě? Jaj. Jo, big buggy a takhle. Budu to dělat vidlema. Ale já si myslím, že... Ukáž? Nejdou vidle. Jaj, značka. Ty odbočuje, ješ, ale před nos. V pohodě. Klidu, jsme tady, jedna rodina všichni. Tak, dobré, ale já to zkusím s tímhle, ale... Si to dveře, počkej takhle. Že bych nabíral dva aspoň i takhle. Šup. Jsou taky moderní vidle, ne? Nebyvávali. Mám jeden, ale druhý asi nenaložím, no nicméně furt jsem přesvědčen,
A furt si stojím za tím, že mi to bude bezpečně líp než tamtím. Ale ukáž, ale to asi budou dvě. Ale já potřebuji trošku se naučit vykládat. Nejde tak o tu nakládku. Ta by mi išla. Relativně, teda v uvozovkách. Tak, ale jde o to naučit se vykládat ty balíky. Aby tam byly hezky, no. To už je věc druhá. Cože seřazení a krásná, tady takhle to je základ úspěchu. Se jsem teda jednu schodil, ale jak říkám, základ úspěchu je to mít hezky seřazený, takže já to tady zkusím naložit samozřejmě v rámci nějakého timelapsu a prostřihu a vůbec kecání, takže dneska neplánuji dělat nic jiného, kromě toho, že se to ještě zkusíme prodat, to je taky jedna věc jistá. No, tak když to poklepu, by to mohlo být dobrý, ne? Ale poklepu, člověče. Jo, poklepu, hele, podívej. No to je ono, o tom mluvím. Teď z druhé strany, udělat tam kurtny, no tamhle hodně balíků, tak tam se vydám. Tam to vypadá dobře a hned to půjde líp. Nemůže to jít hned, všichni všechno chtějí dneska hned. Musí se člověk trošku taky to, no, posnažit, ale... Zlepšuju se, předpokládám, chtěl bych na to ještě vidět a nesvítit si na tohle, tady kdybych mohl zkušeně, se svými zkušenostmi na... Víš... Ale, špatně, nejdřív vždycky trošku tam, kde to je do kopce, z kopce, v tomto případě zde. Když si udělám spodní řadu, taky kurtnu, tam už jako je to dobré. A tady to bude... Až? Hele, vypadá to nadějně, možná bych mohl kurtnout tuhle už. Ha? To se nekurtává? To není kurtovací? No. To ne, to mi neříkej, to mi všechno popadá. To ne. No, vyřešíme, už to tam je. Ale jestli to není kurtovací, tak to je teda velká sranda. To bude možná další věc, kterou ještě vyměníme dneska. Tady jsou balíky až tamhle jsem koukal, až tamhle vzadu za tou silnicí je balík. Se rozkutáli skoro všude, ale je jich tu tolik, že z toho normálně, i za to, že zase no není jako normálně mnogo, tak to tady je o tolik, že za to skoro i mnogo bude. Mohl jsem udělat tu siláž, vím, samozřejmě, že vím. Jsem vám to ukazoval, jak se dělá, ne, tak ještě bych nevěděl, ale tak hej, příští rok, tohle z toho, já bych tady plánoval tu vinici, jako jo, ta by podle mě tady, no. Ta by podle mě tady jako měla své opodstatnění a byla by asi dobrá, no. Jde to dobře, 18.35, jsem tu půl hodinky, hele, bude druhá řada pomalu, nevím jakýho seriálu konkrétně, ale tady myslím těch balíků zrovna, tak těch bude druhá řada už bezpečně. Jako furt se toho bojím, nevím jestli teda mám dávat třetí, nebo jestli respektive dám třetí, a mám takový pocit, že to docela dost dropuje tady u těch balíků, takže to teda jako jestli to dropuje při 20 balíkách, tak to klobouk dole zase před vývojářema, to teda... Ani tady to už se mi nezdá, ale jako jo. Škoda, sakra práce. Ale vypadá to dobře. Půl hodinky práce, no když se zlepším na skill na půl hodiny jedna vlečka, tak jsem naprosto spokojený. A i 45 minut bylo dobrých, tam bude zásadní teď, jestli se mi podaří tam dát tu třetí řadu, ale já si myslím, že tam by neměl být absolutně problém, ne? Takhle jako hůre. On už mi tam nedosáhnou teda pravda vidle. Ale tak takhle ne.
A to jsem podle mě skutálí, až se rozjedu. Nevím. No, rozhodně, ještě naberu dvě. Tím by to teda, pokud teda nepůjde ta třetí nahoře, tak naberu dvě. Uvidíme, co to udělá. Takže se válí na silnici ještě seno. Jaj, tady je balíku a to jsem teprve v té spodní části. A to ještě nemám prostředek pozbíraný. To asi budu dělat v půlnoci, ale v půlnoci nechci natáčet, protože to je logicky, že to byste z toho nic neviděli, to určitě nechci. Takže to si udělám přes noc. No v srpen teda v Ellengradu jako za mě hodně náročný měsíc, ale já to schválně takhle udělal, abych pak jenom třeba řekněme v tom říjnu jednu vlečku klad, v listopadu třeba taky, doplňovat to tesařství, jak už jsem říkal, nebo co to tam je. Tak, teď se mi to trošku nepovedlo, ale mám. Nakonec se podařilo doplňovat to tesařství, no a to bude celá práce, sledovat spíš, co budou a připravit se hlavně na jaro. Já nebudu mít moc co prodávat všechno z likvidů teď. Tady nezbýde po mně nic, na té louce nic. Když říkám nic, tak myslím fakt nic. A... Tohle je špatný. Já zkusím teda udělat jenom takhle. Jakože nahoru, tak. A jestli se mi to... Tak, ty brňona. Já to ještě se naučím, tohle ve finále. Podívej. Tak až drž. Dobrý, ale já to zkusím takhle zavřít, co to udělá schválně. Jsem docela zvědavý, upřímně. Se mi to celý odletí do vesmíru s těma balíkama, ten hořešek totiž úplně není jako knop. A takhle na ten odvoz těch balíků. To nevypadá vůbec špatně to nevypadá, mám tam 100%, takže víc tam jakoby ani nejde, jo, ten hořejší už je. No, oni se tam snaží takhle jako, to celý půjde pryč. Tak. Ono asi nemůže být úplně nahoře, tak. No každopádně tohle bych považoval za vyřešen, tak já to teda zkusím prodat, já to nebudu přetěžovat. Vidím ty balíky, nemůžu se zbavit, já jsem chtěl na cestu, nemůžu se zbavit dojmu, že výváři někde udělali chybu. Snad to dovezu, myslím si, že ne. Můžete si tipnout, sám to nevím teď. Mě teď zajímá, když se podívám takhle, kde vykupuju seno. 87, ještě to jde dolů, obchodník se zvířaty je momentálně kde, no, mohl bych si to uskladnit, že jo, to seno, to nemyslím až tady vzadu. To znamená projet město, kruháče a na křižovatce u farmy doleva. Před kole doprava a zase doleva. No, jako nevím, jestli když to vidím, jestli to dovezu. Jsem si schválně zvolil tento vůz, aby to jakože vypadalo pěkně. Když už se s tím takhle morduju. No a podívej se, já jsem si jel nahoru. Abych se tam podíval a podívej se, co vezu. Jestli tak nepřivezu nic. Ale šlo to fakt dobře, já jsem se teda toho bál, je vidět, že už trošku taky praxi mám na dediku a podobně, takže dobré. Takže já potřebuju nějaký peníze už trošku, jako jo, musíme se malinko, půjčku už nám velkou nedaj. Musíme trošku na tom senu zapracovat, no není to úplně, nevonzíme tam zlatý cihly. Ale je to zdarma, roste to furt, nemusím se o to starat a leží tam penízky, takže to určitě budu chtít. Aj kruháč, karamba, takže značka, no já jsem se přiznám, jsem tu projížděl, co si bude povídat. Pátá epizoda, pátá, šestá značka, něco mezi tím, možná nevím. Možná potom vrátím, já jsem se ho naštěstí půjčil, takže... Já pak zkusím ten, co máme. Ten druhý přívěs, ten totiž vypadá, že tam jsou kurtny, ne, že vypadá, to vím, máme ho na dediku, ale tam vypadá, že bych možná převez i víc a líp a efektivnějc. A i to nebyla dobrá volba, ale zase tuhle sezonu, když jsem si ho požičel, já bych ho totiž rád hned po sezóně, no po tom sběru bych ho rád vrátil. Něco bych si samozřejmě nechal na farmě, to zase ne, že ne. Kolize a kamery, ano. Tak, no to teda, ty to mají jako 3 roky, no ale už to padá a přitom... To nechápu, ty. No nedovezu, no prostě, no. A přitom jsem to tam tak hezky měl naskládaný, tak hezky. Mě to tady spadne do vody ještě, ne, všude to budu sbírat týden, ty. Já to nechápu.
Jsem pohoršen, měl jsem z toho radost, že si budu dělat takhle hezky balíky. No a podívej se, jeden dole, přichytne se k tomu vozu. Ježiši Kriste, no ne, no nechám to, je to teda, tahle epizoda mě zklamala. Doufám, že vás aspoň pobavila. Ale tohle je teda, tohle je fakt hrozno. No zkusím ten jiný, balíky udělal, já už trošku jsme pojali podezření na tom serveru, že ty balíky úplně nejsou, tak ho tady nechám na vlaku. Že ty balíky úplně jako nejsou to, co by úplně měly být. A tak ztratil jsem dva, to možná není zase tak hrozná daň, no ale... Ale s tímhle se mi to vůbec převážit nechce. Když to vrátím, půjčím si tam ten, co zase prodělám to, co jsem tady teď viděl na těch balíkách. To je... Balíky se na obchodník se zvířaty. Ale to je až ta vzadu tady, jasně. Tenhle prodej pro boha funguje. Prodal jsem nějaký balík. Nějaký. Tohle se neprodává, nebo to se prodává v srpnu, v létě, na jaře. Aha, možná zde teda, takže já jsem to byl... A jako, tady ten trigger je teda na co? Počkej, to je nabídka se zvířaty určitě, takže to já... To není nabídka se zvířaty, tak co to je tady ten trigger jako, co to je? Znamená, to, co jsem si sem převez, tak to si hezky teď zase naložím. Jasně. Chápu. Děkuju. Děkuju, že jste mi to takhle ulehčili a usnadnili. Já tady s těma balíkama budu bojovat zase měsíc a týden. Nic, takže já jsem si to takhle hezky... zkazil. Slova skoro, by se dalo říct, takže si to tady hezky teď budu muset upratat. No, až to upratu, tak budu přemýšlet, jestli mi bude stát za to se tam mordovat ještě s tím vozíkem. A nebo, jestli prostě zvolím radši buď ten automatický nakladač. Sice nevím teda, že tam je tolik ještě sena, že v tomhletom směru asi bych se nebál, ale... uvidíme ještě. Uvidíme. Rozhodně stejně bude tma, ve tmě jsem určitě natáčet nechtěl. Takže tady to musím do rána udělat. 1000 by bylo, hele. Já si myslím, že těch vleček tam 5-6 bude úplně bezpečně. Takže bych si možná ten nakladač mohl koupit na příští sezónu, aby byl vybavenější. Ale uvidíme, no uvidíme. Tam je strašně sena, tam je strašně sena a to bude dělat celou noc. Já se to, jste to viděli, já to tam ještě spousta nemám zahrabáno, spousta. Tak, budu muset pozbírat po těch silnicích to seno. Co tam zbylo po neřádovi. Ale jako jo, hele, máme. Spokojenost, nakonec jsem to i uklidil. Stres odešel. No a je to tady. A začíná pršet, já to jenom vidím. Dobrý. Tak prdej aspoň tohle, než se z toho stane trava. No, tohle bylo knopík. No a teď je otázka, co se stane s tím senem zabaleným teda. Když tam normálně je takhle venku, no za normální okolností v seasonu by to asi bylo pryč, ne? Či? No a co se s tím stane teď? Já už jsem se tady rozloučil v této epizodě a... Buřina, dobře udělá, vozík tady určitě nebudeme nechávat, to by nedávalo smysl. 12 000, no. Něco jsem požíčel, nějaký penízky asi máme, tesařství, když doplníme, se trošku nauklidněnou, dneska večer už ne, Srpen byl pro mě zničující tady na farmě, ale myslím si, že v žádné sérii nebo v žádné epizodě ani na žádné farmě jsem teda opravdu od prvního dne takhle poctivě na jedničku. Jaj, takhle poctivě na jedničku snad ještě nemakal nikde, no. S tím křižovatce to ode mě nebylo úplně moc moudrý. No mě zajímá teď, co se stane s tím senem totiž. A vůbec celkově, já nahoře mám seno, no ty brďo, to jsem tomu dal, doufám, že nic, no. Doufám, že nic.
doufám, že to budeme taková přeháňka, doufám, že už to třeba bude i končit. Déšť vlastně vidíme taky prvně. PFS. Už se nám smráká, už je 7 hodin. Je sice ještě léto, srpen, takže je docela vidět, ale už no. Příští srpen, září, uvidíme se v září, podíváme se na to. Ale ono jako moc neprší, aspoň podle té hry, nebo nevypadá to, že by nějak pršelo extrémně. No jak říkám, tohle bych nejradši vrátil a asi to taky udělám. Tady teda ještě s dovolením pozbírám tohle, aby to tady... No jak říkám, no zatím to bude seno. A furt to seno ještě je, tak dokud to bude seno, tak já tam budu sušit, ale... Obávám se, že... Jestli bude takhle pršet dlouho, nesknuli do rána... Tak to asi nebude úplně dobrý. No, ten to hnal pěkně přes ten přejezd, ty brďo. Tak, jedeme zpátky na pole. Dát dohromady všechno tohle. No a já se teda rozloučím tady za soumraků a za deště. Jak říkám, teď bude trošku takové nefarmářovo období, to už nasvědčuje ten déšť. My budeme muset těžit tady z těch pár tisíc a z toho tesařství a dřevařství, ale já jsem přesvědčen, že ještě z toho sena, pokud tam zůstane teda, tak no tohle je pecka, ne? Jak oni ti nedají přednost a pak zastaví jako na poslední chvíli. Značku jsem neodpálil, tak je to bomba. Díky moc, určitě dejte like, palec, odběr a budeme pokračovat dále v ekofarmě. Nasadíme teď zimní režim a uvidíme celkově, co nám to udělá s naší sklizní úrodou tady toho krásného alpského sena voňavého. Díky moc, mějte se fajn, děkuji za váš čas a určitě komentář a podobně, budeme se těšit. Budu příště, ahoj a díky.